Připraveno? Oši, jdem. Zalez. Nechtěl jsem, vole. Ale štěstvo, jo. Vykám penalizaci, tak bylo mi zároveň. Jo, že natáčíme. Jo, se koukneme zpětně na záznam. Jsi to ani neviděl, jsem si. 5 minut do konce jízdy. Ty vole. Čtyři minuty do konce jízdy. Už říká, je těžká ruka. Chybička. Udělal se, vi? Jo. Tři minuty do konce jízdy. Přetočenej, vi? Tady je blbě. Neboj, oni ještě přijdou nějaký. Já se taky myslím, že to asi jak horký nebude. Joj, ty vám, měl jsi štěstí, ale. Na kola. Ty se štěstí jsem měl, ale ujel jsi zase do ty. Kolo od Ondra. Děkuji. Jo. Sválně. Dvě minuty do konce jízdy. Tondo bachá, Tondo. Děkuju. Hej.
Jedna minuta do konce jízdy. Teď jsi zrychlil, ne? Kolo, kolo, kolo! 30 sekund do konce jízdy. Ještě udělám chybu, neboj. Konec. Kolo, Tondo. Konec. Jedna. A já už si to dojedu. Konec. Tři. Konec. Dvě. To byla stíhačka, ale jako svině, teďka v ten. Já už jsem radši to poslední půl kolo zpomalil. Já jsem tě viděl, jako si... Bez risku. I tamhle, jak jsem skončil nahoru. Konec. Devět.